Když se zeptáte kouzelníka nebo Potterheada, jakého nejhroznějšího činu se může kouzelník dopustit, pravděpodobně se vám dostane odpovědi vražda nebo tvorba vitálu, což je proces, ke kterému je vražda potřeba. Co o tvorbě a možnostech zničení vitálu ale víme? Jak dobře je pak duše kouzelníka chráněna? A jak se změní kouzelník poté, co rozplotí svou duši a vitál vytvoří? Pro všechny tyto informace byste museli do knihy Tajnosti magie nejčernější, ale naštěstí se mi pro vás shrnul v tomto videu, tak nezapomeňte na odběr a jdeme na to. Vitál je považován za vůbec nejčernější černou magii, která existuje. Jedná se o věc nebo živou bytost, do které kouzelník schoval část své duše a díky tomu pak získává nesmrtelnost. Proces, který ale vede k získání vitálu, je tak strašný, že není popisován v téměř žádné knize, i když se v ní nacházejí návody na ty nejhorší lektvary a kouzla. Předmět z části duše kouzelníka je pak sám o sobě těžko zničitelný a často ho i sám kouzelník chrání mocnými kouzly. Tvorba. Jediná kniha, ve které se můžeme dočíst, jak vytvořit vitál, se jmenuje Tajnosti magie nejčernější a byla jeden čas v Bradavické knihovně. Albus Brumbál je ale po svém nástupu na místo ředitele této školy schoval k sobě do kanceláře. Tom Riddle pravděpodobně ale právě zde zjistil, jak vytvořit vitál, protože Brumbál na místo ředitele nastoupil až po jeho odchodu. Zpět ale k tomu, jak vitál vytvořit. Může se jim stát úplně cokoliv, klidně i žijící osoba nebo stvoření, ale nebylo úplně chytré svěřovat část své duše něčemu, co může samo přemýšlet. Proto většina kouzelníků volila právě předměty, které se pak staly mimořádně odolné a šly zničit jen stěží. Prvním krokem k vytvoření vitálu je vražda. Tu kouzelník musí provést dobrovolně, cíleně a bezlítostně. To rozplotí kouzelníkovu duši a pomocí kouzla jde pak část této duše přichytit na nějaký objekt. Proces je však až natolik zlý, že je popsán v knize Tajnosti magie nejčernější a i kouzelníci, kteří o něm vědí, o něm nechtějí mluvit. Úspěch při provedení tohoto kouzla pak zaručí kouzelníkovi, že když zemře, tak jeho duše bude žít dál. Tato duše pak může za pomoci pokročilé černé magie i získat zase tělo. Podle Horácia Křiklana by si ale tuto cestu vybral jen nepatrný zlomek kouzelníků a většina by radši zemřela, než aby měla svoji duši rozpolcenou. Když se ale někdo k tomuto kroku odhodlá, tak je pravděpodobné, že vitál bude obsahovat jejich duši, která bude odpovídat jejich současnému věku. Proto také Harry Potter viděl v deníku Toma Riddla 16letého Lorda Voldemorta, i když mu v té době bylo mnohem víc. Ty jsi duch? Vzpomínka. 50 let uchovaná v deníku. Vitál se od žijící osoby s celou duší liší tím, že když osobu zabijete, tak sice zničíte její tělesnou schránku, ale duše zůstane neporušená. V případě vitálu ale znamená zničení schránky i zničení části duše, která v ní byla schovaná. Ke zničení bylo většinou nejdříve potřeba překonat ochranná kouzla, která dal na vitál jeho tvůrce, aby ho ještě více ochránil. Po překonání této obrany však nebylo zničení o nic moc lehčí. Vitál totiž musel být zničen tak, aby už nešel opravit, nebo v případě živých tvorů musel být vitál zabit. Na živé bytosti tedy fungovalo kouzlo Avada Kedavra, otrava bazilištím jedem nebo například ochrana obětováním, jak nám předvedl Harry Potter v první knize, když porazil profesora Quirrella. Pro zničení vitálu ale nestačilo živého tvora přivést do kontaktu s nějakou smrtelnou látkou nebo téměř zabít. To jsme zase mohli vidět v tajemné komnatě, kde byl Harry sice otráven bazilištím jedem, ale díky Fénixovým slzám byl zase vyléčen a Voldemortův vitál v něm tak přežil. Objekty, které se staly vitály, pak šly zničit například zložárem nebo bazilištím jedem. Příkladem může být zničení Gauntova prstenu mečem Godrika Nebelvíra, který byl napuštěn bazilištím jedem. K tomu se ještě nabízí otázka, jestli vůbec může kouzelník cítit, zda byla část jeho duše zničena. Tím si nemůžeme být jisti, ale víme, že když bude duše rozpolcena hodněkrát a její části budou od sebe odděleny na dlouhou dobu, tak kouzelník ztrátu části své duše nepocítí. Vlastnosti. Vitál je nástrojem pro zajištění jisté nesmrtelnosti jeho tvůrce. Pokud je kouzelník zabit a má alespoň jeden vitál, tak jeho duše nebude pokračovat do posmrtného života, ale zůstane ve světě živých. Je to ale za cenu, kterou by drtivá většina kouzelníků nepodstoupila. Duše se pak po světě pohybuje bez fyzického těla, které si může získat tím, že například posedne některé tvory. To ale jejich život velice zkrátí a tak to není dobrá volba na delší dobu. Je ale možné si vytvořit primitivní tělo nebo z něho pak i tělo úplné, jako měl například Lord Voldemort. Když je duše kouzelníka ve vitálu, tak má tento předmět vliv na své okolí a je schopen sám přemýšlet. Harry, Ron a Hermiona byli najednou mnohem pesimističtější a náladovější, když měli ve své blízkosti vitál.
To také způsobilo, že Ronny opustil poté, co jeho špatnou náladu ještě znásobilo nošení Salazarova přívěšku na krku. Toho ale zanedlouho začal litovat, protože Vitál přestal na člověka působit, když se od něj dostal dál. A ty? Jdeš se mnou nebo zůstaneš? Pokud je osoba, která je vystavena vlivu Vitálu, emočně zranitelná, taky může duše z Vitálu posednout a získat nad ní kontrolu. To se stalo například u Ginny Weasleyové, která vylila do deníku Toma Riddla celé své srdce a 16-letá část Voldemortovy duše ji pak mohla použít na otevření tajemné komnaty. Z posedlé osoby pak mohla duše postupně vysávat energii a začít tak sama jednat v reálném světě, jak se také stalo v případě deníku. Pokud ale osoba Vitál neotevřela, tak měl omezenou moc a pokud byl Vitál dlouhá léta izolován, tak se ani nijak nebránil nebo neinteragoval s okolím, jako tomu bylo například u Salazarova medailonku, který nejevil žádné známky zvláštnosti, když ho na Grimaldově náměstí 12 našel Harry s kamarády při vyklízení. Pokud je ale v blízkosti Vitálu zlý kouzelník, tak se jeho špatné vlastnosti ještě prohlubují. To se stalo u Dolores Umbridgeové, která ho nosila při nadvládě Lorda Voldemorta nad ministerstvem kouzel. To jí samozřejmě ale neospravedlňuje od toho, co udělala kouzelníků mudlovského původu, protože byly jen zvýrazněny její špatné vlastnosti. Další zvláštností je poslední obrana, o kterou se Vitál snaží. Když totiž vycítí své zničení, tak se nějak snaží odvrátit nebezpečí. Právě medailonek se pokusil uškrtit Harryho nebo ukázat Ronovi to, čeho se nejvíc bál. Viděl jsem tvoje sny, Ronalde Weasley. A viděl jsem i tvoje obavy. Vliv na kouzelníka. O tom, jak působí Vitál na toho, kdo ho má u sebe, jsme se bavili v předchozí části videa, takže teď se zaměříme na to, jaký vliv má na vytvoření tohoto předmětu na svého tvůrce. Tvorba Vitálu je podle Adalberta Wafflinga rozdělení duše, která je podstata lidskosti. Tomu také odpovídají důsledky tvorby tohoto předmětu černé magie. Nejvýraznější změna je asi ta vzhledová. Kouzelník totiž postupně přestává vypadat jako člověk. Po tvorbě jednoho Vitálu měl Voldemort propadlejší tváře, ale když se o 10 let později setkal s Brumbálem, tak vypadal jeho obličej spáleně a velice vybledle. Další změna se týká duše, která se stane mnohem méně stabilní, a to i po tvorbě jednoho Vitálu. To se stalo Lordu Voldemortovi, jehož duše se po zásahu vražedné kletby kvůli své nestabilitě rozdělila a její část se přichytila na malého Harryho Pottera. Ten ale nebyl opravdovým Vitálem, protože nebylo použito kouzlo a duše se na něj přichytila sama od sebe. Poslední známý vliv Vitálu na kouzelníka je neschopnost přesunutí jeho duše do posmrtného života. Po smrti nebo zničení se duše dostane do limba, kde má na vybrání, jestli chce pokračovat dál nebo se vrátit jako duch. Ani jedno ale není pro rozpolcenou duši možné a tak zde musí zůstat navždy. To je i případ toho, co se stalo všem částem Voldemortovy duše. Tomu nepomůžeš. Historie. Prvním známým tvůrcem Vitálu je Herpo Prohnilý, kterému se to povedlo už ve starověkém Řecku. My se ale teď na chvíli přesuneme do současnosti a pokud chcete vyhrát po figurku Siriuse Blacka, nezapomeňte napsat do komentáře u tohoto videa Herpo. Dalším známým tvůrcem je pak až Lord Voldemort, kterému se povedlo rozdělit svou duši dokonce na 8 částí. Svůj první Vitál vytvořil už v 16 letech a byl jim jeho deník. Mezi další Vitály patří Gontův prsten, Salazarův přívěšek, Pohárek Helgi z Mrzimoru, Diadém Roveny z Havraspáru, nepravým Vitálem byl Harry Potter a posledním vytvořeným Vitálem se stala Nagini. Jako Voldemortovi dočasné Vitály pak můžeme započítat profesora Quirrella a všechny ostatní, které posedl během doby, kdy neměl tělo. O žádném z výše jmenovaných předmětů v tomto videu nebudu víc zacházet do detailu, ale pokud byste na ně chtěli samostatný díl, tak nezapomeňte do komentáře napsat, o které schránce Voldemortovy duše byste se rádi dozvěděli víc. A pokud se vám video líbilo, budu rád i za každý like.